protože si ho nesmírně vážím, tak se moc, moc na něho těším. Nevím, je mi to úplně jedno a ani jsem nechtěl vědět dopředu otázky, protože pak to není upřímný, takže doufám, že to bude zajímavý. Podle toho, na co se zeptá. Těším, protože on je nesmírně vtipný, je opravdu umí úžasně improvizovat, co dneska strašně, strašně málo lidí umí. Takže pokud jsem v Praze, teda v Česku vůbec, tak se strašně rád dívám na ten pořad.